Dobrý den, vítejte u dnešního let's playe, zase multiplayer, jako jsme to vždycky vymýšleli a tady zdravím našeho hero Vince. Čau. Čágo. A dneska jsme se vám rozhodli naplánovat naší přestavbu na serveru TerraCraft, IP budete mít v popisku videa a to jsou všechny informace o videu a jak vidíte, jak jsme tady udělali zatím nějak Romosvod, to vám někdy ukážeme, jak to vlastně funguje, pak tady máme dům čestky, tady vidíte David K, to ho určitě znáte, to je jeden kamarád, jak jsem si natáčel, jako i musel se hrát za Legodona, i za jednoho jinýho hráče, tak. A my jsme dneska pro vás něco připravili a teďka, jenom teď vám ukážu, co tady mám za krumpáček, vidíte, jak tady máme Unbreaking 3, Fortune 3, Efficiency IV, ale abyste věděli, vy tady hrajeme teprve, jak dlouho tady už vlastně hrajeme? Pár měsíců. Jo, A ještě jsem vám to zatím ukázat, a tady máme Fortune 3 a to někdy vezmeme, ale teďka jsem si vzal Efficiency 1, protože budeme kopovat jen málo už. Protože byste tady už s Petrem něco udělali, my jsme to vám tady chtěli ukázat celý, protože byste viděli, že vás to stejně bude nudit. A jak vidíte, ten Fortune 3, ten fakt kope rychle. Že jo? Jo. A hlavně FPS. Aj, jau! On si je trefil. A pozor, že to bude server, teď vám to ukážu. Pucken! Jo. A To jo, mečem, jo, ty strava, au! Jo, ještě, A ale máš nebojte to. se, jsou tady nečesty, takže nic se vám nestane, pokud si uděláte. Haha, nemám tu nečestu, haha, a on má taky, takže co? Tísňák za chvíli zničím. No jasně, a jaký ty zničíš? Počkej, mám si víc už stavnej Sharpness 2 a Knockback. Ne. No tak vidíš, že se bojíš něčeho. A nebo si vezmu Flint and Steel. Jo, jasně, zapálím si barák. To by bylo úplně nejlepší teďka. A jak vidíte, jak jsme tady s Uopem, no i Petrem postavili velkou budovu, ještě bude větší a úplně největší. Jo, teď se mi, ale jak se mi zdálo, že se viděl Herobrina, to bylo fakt divný, ale jestli to tady nebylo jako, že se nějak slěkuje, nebo co. Alebo to byl asi bůh nějaký. A nevím, to Herobrin se mi nedozjevil. A že jsme ho viděli. Jo. Počkej, stop! To uhlí netěž, já si přinesu Fortune 3, čekej. Čekej. Tak. Jo, radím, když tady budete mít lagy na tomhle serveru, tak si prostě jedno nestartíte počítač. Ono to pomůže. Fortune 3, FC tak. Ty ale máme uhlí jak prase, co? Jo, jak to dá. Tyjo, každý by našel shop se slimeballama, to bych fakt nemohl. Počkej, stůj! Nic nedělej s tím uhlím. To je moje uhlí. Počkej, stůj! Nic neberu. Tak.